Myslím si, že utkání se muselo divákům líbit. Myslím si, že to bylo velmi slušný úrovně. První půli jsme snad byli o trošku lepší, povedlo se nám střelit branku. Bohužel, i když jsme tam měli nějaký šance, nedali jsme druhou. A... No tak zápas vzhledem k terénu vůbec jako celkově těžký. Těžký soupeř Libuš, sice minule dostala 5 gólů, málo bodů, ale jako kvalitní kádr. My jsme před rokem byli v té samé situaci, že k nám jela, taky byla vlastně ade postupu, měla taky snad 1-2 body. A řekli jsme si, ať si na to dáme pozor, že doma jsme s ní prohráli a aby jsme nezaspali, že každý zápas, co hrajeme, tak první poločas buď prohráváme, nebo prostě plichtíme a pak to doháníme a zas v prvních 10 jsme nabídli 10 minut, já nevím, 2-3 gólovky, jednu oni potrestali. Malér je, že vstup do druhé půle byl katastrofální, kdy jsme tuším během prvních 3 minut inkasovali dvakrát a pak nás teda soupeř přehrával a až závěr utkání jsme se zase trochu zvedli zpátky a povedlo se teda i v tom závěru vyrovnat, rozhodčí gól neuznal, to je jeho záležitost, ale jinak si myslím, že pokud takhle budeme přistupovat k každému utkání, tak na tom se dá stavět a mělo by to jít nahoru. No. No, v poločase jsme udělali trochu změnu, řekli jsme si, že musíme vyvarovat se chyb, jelikož těžký terén a začali jsme hrát, no za 10 minut jsme měli, já nevím, 2-3 gólovky, dali jsme 2 góly, takže super, pak hra se trochu vyrovnala, přestali jsme hrát, no a pak to byl boj, no víceméně, jo, takže 3 body super, ty beru a jedem dál. Myslím si, že dneska jsme si poprvé hráli to, co bychom hrát chtěli. Bylo to bojovný z naší strany, což se o předešlých zápasech úplně říct nedá. Bohužel jste viděli sami, jak to dopadlo. Dostali jsme hloupý 2 goly z našich chyb, kdy jsme zachytili 2 auty a pak už si to třeba radice pohlídali. Mají zkušený kádr a už jsme se tam dostávali těžko. Na těžkém terénu soupeř kvalitně v bloku, vlastně jak už i předchozí soupeři, vlastně organizovaná hra. Těžko se nám do toho dneska dostávalo. Těžký terén, těžký pro nás, pro kombinaci a myslím si, že jeden z těch lepších soupeřů, který tady hrál. A opět se nám podařilo otočit zápas, ale musíme si na to dát pozor do příštích utkání, protože příště zase tolik štěstí už nemusíme mít a říkáme si to před každým zápasem, že se snažíme, že chceme nedostávat první gól a bohužel ty góly dostáváme první, ale naštěstí se nám to daří otáčet. Je to podobně jako loňskou sezónu, kdy jsme po 4 kolech tuším neměli žádný bod a taky nám před sezónou odešli nějaký hráči, letos to bylo to samé, se opakovalo, i vlastně 5-6 hráčů z toho základu během přípravy odešlo a teď se to muselo teda dávat znovu dohromady a doufám teda, že s tím zlepšeným výkonem přijdou tady nějaký další bodíky. Jako soutěž je hodně dobře rozjetá, samozřejmě, já nevím, z pěti kol, 13 bodů, to je super, ale tam otočil se nám zápas HM, takže my jsme hráli hodněkrát doma, takže vlastně o to bude mít těžší jaro, takže na tohle si musíme dát pozor, nahnat těch bodů, co nejvíc půjde, ale samozřejmě rozjetý to máme super. Pro nás doma byla mínus, ale myslím si, že jsme se asi po té fotce, kterou jsme minulý týden dostali, uvědomili, že bez bojovnosti a nasazení to nebude a už i takticky jsme na tom byli podstatně líp než minulé, protože minulé to byla tragédie a osud a to bylo neodhlášení soutěže. Z těch šancí, které tam jsou, ty centry, co tam chodí, tak jsem si tam v těch minulých zápasech dokázal najít místo a skórovat, což je pro mě dobře jako pro útočníka a přineslo to i body. To, že jsem dal 6 gólů, tak je určitě hezké pro mě jako pro útočníka, ale hlavně, že to přináší body mužstvu. No každopádně 6 gólů hovoří za vše, takže ten nás tam vepředu drží zkušenostma, gólama, vším. Dneska to měl těžký, kluci vzadu, Libuš mají výborný hráče, mají tam Millera, naschle mají tam Kučeru a prostě mají to tam vzadu hodně kvalitní, on tam vlastně bojuje sám a dneska i ten terén šel proti němu, protože to bylo těžký, takže
takže dneska neskoroval, ale není to nic na tom, že je to náš jeden z klíčových hráčů. Ale myslím si, že pokud tak ten kádr se jako dá dohromady, my jsme tak měli ještě nějaké otázky, je tam otázka zraněných, takže když se nám to dá trošku dohromady, tak si myslím, že zase budeme soběstační a nějaký ty bodíky zase budou přibývat.